Vítám vás tady všechny zpět u nového videa a dnes to nebude výjimečně video z CSka ani žádné jiné hry, ale z mé Steam knihovny, kde mám všechny své screenshoty. Celkem jich je asi 236, nebo tak nějak možná, prostě jich je hodně. Takže já jsem dostal takový super nápad, že si je projedeme, prostě takový historická prohlídka. Nejenom screenshoty z CSka, ale ze všech her, protože já jsem si to tak nějak postupně prohlížel a musím říct, že jsou tady fakt skvosty, ať už je to můj skvělý dokument, nebo popis, a nebo prostě to, co se tam děje na tom obrázku, takže jdeme rovnou na věc. Úplně první screenshot, který tady mám, je nevím jak starý, ale pravděpodobně je to můj první CSkový inventář, takže se můžete podívat. Tady je dokonce ten Blue Laminate s tou Vox Eminor Holo Katowice 2014 samolepkou, který jsme si ukazovali v mým vlastně historii Steam Marketu, takže tady je důkaz, že jsem ho fakt vlastnil a jinak tady jsou ty ostatní skiny, takže já teda jako pravděpodobně to nevidíte, já to taky blbě vidím, ale tohle fakt jako takovouhle samolepku nepřehlídnu, i když je takhle malá, takže tohle by byl takový můj první inventář. Co tady máme dále zajímavého? Tady jsou nějaký ze hry, co jsem hrál většinou na začátku casual mod, takže to si asi ukazovat nebudem. Tady je nějaký. Jak se jmenuje tahle hra? Jo, Unturned. Jo, to jsem taky hrával, když byla úplně první jakoby verze. Když to vycházelo, tak jsem to občas hrával. A tady pozor, tady je moje úžasná postava ze Skyrimu. Ano, takhle jsem opravdu vypadal, ale je tu ještě jeden lepší screenshot, pokud se nepletu. A to je tenhle, kde jsem se fotil jako kuchař s paní kuchařkou. Jmenuje se Gianna? Ty vole, to se čte nějak divně. Nevím. Další super screenshot je ze hry Rage, možná ji znáte, je to fakt dobrá hra, takže doporučuji. Normálně se to píše tady, jak je to napsané, vždycky hra je napsaná tady, jo, kdybyste se ptali. Neviděli třeba, jak se co píše, vyslovuje, takže to je Rage tohle. A tady je J.K. Styles, to je moje oblíbená postava z této hry, protože podívejte se na něj, je prostě hrozně hustý. A můj komentář k tomuhle screenshotu. Deadass. Ano, opravdu to tady je. Pak tu máme takový menší a méně zajímavý screenshot ze hry Saints Row the Third, teď jsem to nemohl vyslovit. A tady je krásná značka vycházející z motoru auta. Prostě super. A hned vedle je One Second to Death. Můj komentář, samozřejmě úplně skvělej. A tohle bylo z Deadmatche, který byl v období Halloweenu v roce 2014, pokud se nepletu, kde byly právě takovýhle masky. Je to ten Deadmatch, kdy jsme se domluvili se všema, to se mi snad stalo poprvé, jako jo, teď tady vidím, že někdo střílel s AVPčkem, ale to byly ty lidi, co se vždycky připojili, jakoby deal, ne hned na začátku. Tady jsme se všichni domluvili a mydlili jsme se nožem, proto vidíte, že já jsem Tčko, zvolil jsem tady do rohu a všechny CTčka běží na mě s nožem, to bylo úplně luxusní. A opravdu za jednu vteřinu, po tomhle, co jsem to vyskrýnoval, jsem chcípnul. Já vím, neřekli byste co? Tak tady máme nějaký screenshot z Mafie 2, tady je Twerk Dance, můj super popisek, a tenhle týpek se prostě hlavou zabořil do zdi a twerkoval. Fakt nekecám, fakt twerkoval. Tady je opět screenshot ze hry Saints Row, ale tentokrát to není trojka, ale čtyřka, a tady jsem se ze ženský nechal předělat na chlapa a takhle děsivě to dopadlo. Tohle video bude za tady celý dlouhý. Pak tady máme nějaký screenshot ze hry Postal 2, kde tancují nějaký talibánci. Hustý. Taky vám tady ukážu nějaký skiny, co jsem dřív vlastnil, tohle je třeba jeden z nich. Je to teda nastaven na nejmenší detaily, protože to vypadá takhle, jak to vypadá. A tohle je 65% modrý. Nejsem si jistý, jestli jsem si to tenkrát někde hledal, nebo jsem to vypálil z praku. Mně to nepřijde jako, i když mohlo by to být 65%, možná skoro i 70%, podle toho, jak vypadá tady zezadu a vypadá to žlutý, takže by to možná tak zhruba sedělo zajímavý. Tady máme nějaký random screenshot ze hry GTA 5, kterou jsem si moc nezahrál, protože můj počítač to neutáhne, takže jenom tak. A tohle je historický snímek, protože tohle je můj první Dragon Lore. Kecam, je to první Dragon Lore, který jsem držel
v ruce CSku. Nikdy jsem Dragon Lore nevlastnil a pravděpodobně to ani nikdy vlastnit nebudu a neplánuju to. Takže jenom takový menší vtípek. Tady se hrál nějaký casual během operace Bloodhound, bych si tak typnul podle toho stáří. A tady nějakýmu týpkovi padnul AK-47 Hydroponic, což je docela hustý, no. Tohle je taky celkem zajímavý screenshot, kde jsem jenom tak si chtěl prohlídnout moje nové skiny v casualu, nebo v casualu s botama. A stalo se tohle, že ty boti zkrátka měly moje dvě AVPčka a měly je prostě vedle sebe, tak ten screenshot vypadá fakt docela zajímavě. Tohle je jeden z dalších skinů, který jsem vlastnil, je to AVPčko Boom, který má na sobě taky Vox Eminor Katowice 2014, bohužel to má na té zadní pozici, takže to během hry vlastně pokud to neinspektnete ten skin, tak to nemůžete vidět, takže jsem to za moc jakoby overmarket neprodal, ale i tak to bylo pěkný. Taky jsem měl jeden čas docela hustou novou Souvenir Predator, která byla Battlescared, aby měla tak nízký float, nebo jako mohla mít ještě nižší, ale jak můžete vidět, tak vypadá prostě jako vanila. Já vám tady ukážu ještě druhý screenshot, kde je to vidět trošku líp. Víte, prostě vypadá jako vanila ten skin. A ten jsem prodal za docela dost, teď už si nepamatuju kolik, ale ten týpek, co to chtěl, tak mi za to nabít fakt hodně, já jsem to vzal tenkrát, takže tohle byl docela super kauf a prakticky za market price, což je pár centů. Tady je zajímavý screenshot ze hry Far Cry 4. Můj komentář Fusroda, což je dračí řev ze Skyrimu. A tenhle týpek opravdu vypadá, i když je po smrti, tak pořád vypadá jako, že fakt něco křičí. To je dobrý tohle, no, to se mi líbí. Tady mám statrakový case Hardened AKčko Wellworn Titan Katowice 2014, který jsem fakt vlastnil, koukám, že 14.1.2016, takže před rokem a třema měsícema přibližně. To vypadalo fakt hodně, proč já jsem se toho zbavoval, ty vole, tohle kdybych měl teďko, tak jsem úplně šťastný. To vypadá luxusně. Hlavně jak je to nasvícen, tak jak to vypadá zlatě, to se mi fakt hodně líbí. Jo, tak teď mi došlo, proč jsem to hned ztrácel, nebo proč jsem to hned měnil. Protože já jsem si za to vzal Fire Serpent Battlescared 0.49 Float, který byl docela hustý a s tím jsem hrál docela dlouho, takže jako když byl ještě pod stovku, pod 100 euro, ten Fire Serpent Battlescared, tak jsem ho mýval. Tak jo, tenhle si pamatuju. M9 Bayonet, Case Hardened, Field Tested, který měl takhle vlastně modrý spodek a vršek čepele, což se mi úplně neskutečně líbilo, ale nikdo to nechtěl jakoby úplně jakoby ode mě tradenout, prostě nemohl jsem se toho zbavit, nevím proč, protože mně se to takhle hrozně líbilo, jaký to bylo, prostě, že jenom ten prostředek byl takový zlatošedivý, prostě to bylo takový hustý a fakt nikdo to nechtěl, nechápu. Taky jsem mýval tohle, což je Statrak M4 Brightwater s dvěma Crown Foil samolepkama a to jsem vyměnil, ty bláho, za co? No, já už nevím, ale vím, že tak nějak za 30 euro možná jsem to vyměnil, což je docela dost, vzhledem k tomu, že ten skin stál nevím kolik, nějakých 12 euro v té době. A myslím si, že to už znáte z mojeho kanálu, takže teď už se dostáváme do takových známějších skinů pro vás. Jo, tady můžete vidět, že už jsem začal screenovat i nože, takže už si budem prohlížet i nějaký nože, co jsem mýval. Tady je třeba Flipknife Fate nebo Flipknife Safari Mesh. Nebudu to všechno rozklikávat, tady jsou nějaký gutknifey. A tohle, to jsem zvědavý, jestli si někdo pamatujete můj let's play z Goat Simulatoru, což byl nějaký ten heist DLC. Nevím, jak se to jmenovalo, ale já jsem ho celý natáčel, celý jsem ho dohrál a tenkrát jsem měl ještě asi 60-70 odběratelů, takže na to nikdo nekoukal. Takže jsem schválně zvědavý, jestli mi někdo napíšete do komentářů, že jste něco z tohohle viděli, z téhle série, co jsem natáčel z toho Goat Simulatoru. To jsem fakt jakoby docela zvědavý. Tady každopádně jede koza v růžovém SUV, což je docela hustý. Jo, tady jsou prostě nějaký ty nože, třeba si tady můžeme podívat aspoň na Flipknife Doppler, což tady nevím, proč není napsaná fáze, ale vzhledem k tomu, že tam není červená, tak to bude pravděpodobně fáze 3 nebo 4. Podle té modrý bych řekl, že 4, ale ještě se podíváme na Playsite. No, to je možná spíš trojka. Ale divím se, že jsem si to tady nenapsal, já většinou si to píšu. No nic. Jo, taky jsem vlastnil tohle, což je Zirka M4 z Titan Katowice 2014, stejně tak jako P2K Red Frag Cam. Tyjo, to vypadá hodně dobře, ale jak tam jsou ty samolepky Screama a Shoxa.
To se mi líbí. Tady to je taky docela hustý screenshot, protože tady kuřata dělají boost. Pravděpodobně chtí sundat nějaký CTčko za Dorama na midu, což je docela dobrý. Bylo to během Velikonoc, koukám, že mají uši, takže je paráda. Jo, myslím si, že tohle už si pamatujete některý z vás určitě, protože jsem mýval dřív AWP Electric Hive z Reason Gaming 2014 Katovice Holo samolepkou, kterou jsem prodal. Ty, za kolik jsem to prodal? Za dost asi to AVPčko. To bylo za hodně, ale teď už si nespomenu konkrétní částku. Tak tady jsou zase nějaký knife, jenom takhle se můžete podívat. Tady je třeba M9 Crimson Web, Flip Knife Fate zase, Flip Knife Tiger Tooth. Tohle jsme dělali kontrakt na ten Digo. Tady jsem mýval, jo, tohle byl můj oblíbený skin. Já ho mám teďko znova, jako jo. A to mělo jeden z nejmenších floatů, úplně. Teď nevím úplně přesně, tady mám 0,07, ale nevím to konkrétní čísla. Ale měl to fakt top float, myslím, že to bylo i první desítce úplně nejnižších floatů. Tady už si prohlídneme ty skiny, co jsem mýval, což je třeba tadyhle ta Cortichera, to už jste mohli vidět v mým prvním loadoutovém videu, protože jsem si tenhle skin fakt vypiplal a pak jsem ho stejně prodal docela brzo. Takže takhle to vypadalo, stejně tak jako můj USPS Roadrush, který se načítá nějak dlouho, který jsem si udělal podle Max Skeleta. Pak měl nějaký name tag, tady je Better Than Max Skillet, tady ještě ten name tag není, nevím proč, pak jsem si ho někdy dokoupil, ale prostě je to podle Max Skilleta. Tohle byste si taky mohli pamatovat, což je AK-47 Hydroponic Field Tested Float 0,19 a jsou na něm 4 holo MLG Columbus Flipside samolepky. To bylo pěkný AKčko, to musím uznat. Tak tady už jsem měl Bayonet Doppler, můžete vidět jenom takhle v pozadí, tady Bayonet Fate jsem taky mýval. Na ten se můžeme klidně podívat, já si myslím, že moc hezký není, protože no, on měl jenom 82% fate, takže ta fialová je jenom fakt tady nahoře, což je škoda. Ale i tak musím říct, že to byl docela pěkný nůž, i když já radši preferoval ten Bayonet Doppler, takže pak jsem si ho tradeoval zpátky, jo, za fázi 1, pokud se nepletu. Jo, takhle jsem měl fázi 1. A co je tady ještě za nějaký zajímavý skin? Tady je nějaký Statrak Orion, Glock Water Elemental, Desolate Space. Ale pozor, pozor, tady tu mikinu jsem si vždycky chtěl pořídit a vždycky jsem ji našel na internetu, ale vždycky všude byla vyprodaná. Life is Strange a mikina Bear. Prostě kombinace medvěda, což je bear anglicky, BR, a jelena, nebo prostě vysoký, které se píše deer, DR, tak se to zkombinuje Bear a je to medvěd s parohama, prostě luxusní mikina, to by jsem hrozně chtěl. Tak, taky jsem mýval nějaký Icarus Fell, ale já se chci podívat na Half Blue Dream komentář. Jo, tady už jste mi někdo něco psali. Tohle to jsem potom, myslím si, že i měl s těma Cloud9 čtyřma samolepkama. A vypadalo to fakt mega luxusně a pak jsem to prodal taky za hodně, ale nevím, jestli to mám vyscreenovan s těma čtyřma, možná jsem to ani neměl, já si teďko jako fakt nejsem jistý, ale bylo to luxusní AKčko teda fakt, že jo. No co teprve tenhle ten Asimov Statrak Wellworn, iBuy Power Katowice 2014, taky iBuy Power Dreamhack 2014 a taky Cologne 2014. Proč já řeknu jednou 2014, pak řeknu 2014, ty vole, já jsem úplně debil. Každopádně tohle bylo iBuy Power Up a vypadalo úplně hrozně, hrozně luxusně zkrátka. A prodal jsem ho za fakt brutálně moc taky, na OP skins. Taky jsem mýval tenhle ten X-Ray, což mělo Crown, Swag a Bravado Gaming samolepku, taky docela luxusní. A potom jsem mýval taky tohleto AKčko Red Laminate Statrak Field Tested se 4 holo samolepkama Vox Eminor, z nichž jedna je Katowice 2014, takže parádička. Je tu taky poměrně zajímavý screenshot z Bioshock Infinite, kde si přesně pamatuju, co se stalo. Já jsem zabil tohle týpka a on tady umřel v téhle poloze. Prostě měl takhle roztažený ruce asi tak o 4 metry do strany a dolů. A takhle tam zkrátka stál, to prostě muselo mít screenshot, prostě muselo. Tady to už není tak dlouho, nebo tak starý screenshot, protože tady už jsem hrál Dark Souls 2, kterou jsem dohrál asi 3x a pak jsem ji natáčel asi 2 díly, ale pak se mi to pojebalo, jedna část, kdy jsem zabil 2 bosse v jednom dílu, hned ty první dva, tak prostě se mi to natáčení pojebalo a pak už jsem si řekl, že to nebudu natáčet, ale možná ještě někdy z toho něco natočím, protože teď jsem začal hrát jedničku a prostě uvidím.
Když tak mi napište do komentářů, kdybyste o něco takového měli zájem, ale my jdeme dál. Tyhle skiny už si rozhodně pamatujete, protože to fakt není tak dlouho, tenhle jsem mýval ještě tak před měsícem, takže to si asi ukazovat nebudeme, ale pozor. Titan Quest, Vesnice Židan. Tohle prostě chtělo screenshot, to je takový ten moment, kdy si řeknete, kurva ty vole, tohle musím mít vyscreenovaný, abych se na to mohl vždycky podívat a vždycky se zasmát a teď se musím zasmát znovu, ty vole. Tohle byl luxusní fakt, český překlad, nevím jak se to jmenuje v originále v angličtině, ale český překlad, ty vole, kurva jo. A tamto hory? Zidane. Tak tady můžete vidět, že už screenuju věci, které jsem dělal z Road to Dream Loadout, což si pamatujete rozhodně všichni. A teď už jsme vlastně nahoře, no. Tady ještě screenshot z, jak se to jmenuje, Eastside Hockey Manager, kde jsem hrál za Plzeň a tohle to je ECCčko, jo. Jo, to jsem dostal Lugano do playoff, ale nevím, co to bylo za část, jo, první kolo prostě, jo, jasně. Dobře, tak tohleto, ta hra mi moc ne, jako nešla, no nešla prostě. Takže pokud někdo tuhletu hru hrajete a vyznáte se v ní, tak mě kontaktujte, protože já to prostě nechápu a nejde mi to a chci se to naučit, protože mě to baví a chci to umět. Tohle je teď moje XM-ko, což je to Seasons, jak jistě znáte. A jak jsme si jednou říkali taky, že to má rare pattern, že tam máte ten modrý lístek, tak já ho tu mám. Ale bohužel, jeho tak asi třetina možná, nebo půlka, nevím jak moc velký má být. Ale prostě je tu ta modrá část a i během té hry je to vidět, když to neprohlížíte, takže jako vypadá to fakt dobře a my si to taky ukážeme, nevím jestli ještě před tímhle videem nebo po něm. Takže tak. A to je můj úplně poslední screenshot, který jsem udělal včera, protože já teďko hraju znova, asi už taky po třetí, Hitman Absolution, což je prostě topovka, topová hra. Pokud jste to někdo nehráli a máte rádi stealth hry, tak si to zahrajte. Já prostě každý level chci udělat úplně prostě potichu, nikoho nezabíjet, prostě projít úplně nejlíp a strašně mě to baví. Tohle je z jedné mise, kdy máte tohle týpka, co tady visí na tom, jak se tomu říká, takový to prostě, jak si ženský dávají u kadeřníka na hlavu, jak je to vyfouká, aby měli suchý vlasy. Nevím, jak se tomu říká prostě tohle. A on se tam takhle jako pověsil a my jsme měli tenkrát ty misi nějak odtáhnout, pryč, unést a prostě tam byla cutscéna, kde já jsem mu dal pěstí, jakoby, aby ho uspal a on spadnul na zem a ještě během té cutscény tak vyletěl do vzduchu, já úplně říkal, ty veď jsem to hrál, ty vole, co to jako bylo, co se stalo. No a pak se podívám a on takhle tady visel, takže já jsem ho nemohl dostat dolů, takže jsem to musel hrát celý znova tu misi, což bylo docela otravný, protože jsem tam udělal docela solidní progres. Ale co se dalo dělat, musel jsem to prostě dělat znova kvůli debilovi, který si chtěl vylítnout do vzduchu a pověsit se na zeď. OK, tak to by bylo asi všechno z těch mých screenshotů, já doufám, že se vám video líbilo, tohle mě tak jako napadlo jenom tak náhodou, že jsem tak přemýšlel, co natočím a říkal jsem si, já bych si mohl prohlídnout screenshoty a natočit to, povídat o tom něco, aspoň se lidi zasmějou, jaký jsem debil, co tam mám všechno za kraviny. A takže asi tak nějak, já hrozně se opakuju s tím, takže, protože tak vždycky ukončuju větu, jsem si všimnul poslední dobou, když přemýšlím a nevím, co řeknu dopředu. Už jsem to chtěl říct zas. Prostě doufám, že se vám tohle video líbilo, jak už se teďko zase opakuju. Pokud jo, tak mi napište zase, jak jsem vám říkal během videa, nevím, co jsem vám říkal, jestli si pamatujete Goat Simulator, mi napište, pak jestli byste chtěli nějaký video třeba z Dark Souls nebo něco. Nějaký jiný hry, kterou tady mám vyscreenovanou, klidně mě to jedno, napište mi tam něco z toho, budu za všechno rád. Hoďte mi tam nějaký lajčík, pokud se vám video líbilo, jak se zase po třetí opakuju, protože jsem úplnej, ale úplnej, chci říct co. A jinak už se mějte hezky a čus.